What a special day, what a special way to finish. Can you tell us your emotion at the moment? Můžete prozradit vaše pocity po tomto speciálním dni? Škoda té poslední střelby. Expect that it would happen here in my home stadium, but nečekala jsem, že k tomu dojde tady na mém domácím stadionu. Ale nemůžeme si v životě všechno naplánovat. Ale jsem ráda, že se to stalo tady. We've had so many emotions with you throughout all these years. What do you think you will be missing the most? Co vám bude nejvíce chybět na biatlonu? Mí přátelé, soupeřky. Máme skvělou biatlonovou rodinu. A can you tell us one memory that comes to you over all these great years? It's hard to pick up. Co byste vybrala jako nejlepší vzpomínku za ty všechny roky? Těžko je jednu věc. Samozřejmě všechny ty globy, které jsem vyhrála. Respect them maybe more now after the career than what I have during. Až teď mi dochází, jak to byly dobré momenty. Thank you so much. Thanks for being such a great role model for all the girls in the years. Thank you.